Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na báseň Allena Ginsberga Kvílení, nebo v originále Howl. Ta báseň vyšla v roce 1956, ale poprvé je recitoval už o rok dříve. Vzhledem k tomu, že jsme vlastně už dělali videa na Beat Generation, na Kerouaka a na Postmodernu, tak se nebudu znova rozpovídávat o té situaci dobové. No, jenom to vezmu fakt v jedné minutě. Jo, pořád ještě jsme v Americe poválečné, kde zkrátka Američani byli v těžkém šoku po té, co vlastně v časopisu People se objevily jednak fotografie Hirošimy a Nagasaki a jednak fotografie těch přeživších kostlivců s Osvětimi a z dalších koncentračních táborů. A v tu chvíli Američani udělali to, co dělají nejradši, když mají problémy, uchýlili se k práci. No. Ale v tuhle chvíli se ta společnost dostala do takového nějakého zajetého stereotypu, kdy zkrátka na maturitním plese jste si našel manželku, postavili jste si baráček na předměstí nějakého velkého města, kde jste zkrátka, že to jsou ty uniformní baráky, jak to znáte z všech těch amerických filmů, jako je Americká krása a tak podobně, kde zkrátka máte dvě patra a trávník 7x7. Pořídíte si dvě až tři děti a každý den jezdíte do práce v obleku. A jediná akčnější situace je jednou za 4 roky, když se pohádáte se sousedem, jestli volit republikány nebo demokraty. A takže ta americká společnost se dostala do takovéhle vlastně šedé situace. A zároveň ještě furt platila spousta společenských vlastně problémů. Jo, ženy měly mizerné postavení, většinou nechodily do práce. Mohly, jo, ale bylo to neobvyklé. Samozřejmě byla extrémní homofobie, rasismus. A především, co se týče sexuality, tak se Anglie posunula až někdy do viktoriánské Anglie. Teda Amerika posunula někdy do viktoriánské Anglie. Že sex byl naprosté tabu. Obvykle ho provozovali v jediné poloze, jednou týdně, většinou v sobotu večer, aby hnedka v neděli ráno se z toho mohli vyspovídat. A dočetl jsem se, že třeba vlastně i slovo pregnant, jako těhotný nebo těhotenství, bylo tabu. Protože přece jenom nejbližší konotací slova těhotenství je sex, že? Takže i o těhotenství se Američani stydili mluvit. No a zároveň ještě fungovalo něco jako kolektivní myšlení. Jo, že celá ta americká společnost tak nějak neměla příliš rozdílné názory, všichni důvěřovali autoritám, jo, a nesnažili se nějak vybočovat. A takže jenom uvedení do situace. A proti tomuhle konformismu a proti vlastně ústupu nějakých individuálních myšlenek i individuálních činů, tak proti tomuhle se celá Beat Generation bouří. Jo, a už proto ten název kvílení, nebo vřízko, že je howl, nevím, jak přesně to přeložit. Jo, takže vlastně ta báseň kvílí na protest proti stavu té společnosti. Teď teda nějaké formální aspekty. Ta báseň nemá žádné metrum. Jo? Je to psané volným veršem. Mimochodem zavedl jsem jednu novinku, pořídil jsem si takové ty učebnice české literatury pro střední školy, takové, jak používá, hádám, většina škol, takové pěkné graficky, nevím, kdo je autor, myslím Kostečka. A říkal jsem si, že si vždycky přečtu v té učebnice, o čem budu mluvit, abych tam případně mohl třeba s těmi učebnicemi polemizovat, aby ta videa měla nějakou přidanou hodnotu. A zrovna v kapitole o Ginsbergovi se v té učebnici píše, že to je vlastně báseň v próze. Jo, to si myslím, že nemůžeme úplně tvrdit, protože ono je sice těžké definovat rozdíl mezi básní v próze a mezi volným veršem, ale rozdíly tam jsou. Jo, protože básní v próze by neměla mít žádné formální aspekty básně. Jo, neměla by být zalamovaná do veršů a neměla by mít vlastně rytmus a tak podobně. Jo, ale tohle není úplně pravda u kvílení, tam bych fakt upřednostňoval termín volný verš. Jo, samozřejmě není tam metrum, nejsou tam rýmy. Ale jednak je tam ta rytmická složka, jo. Můžete si to pustit na YouTube, je to tam dokonce i v originále, jak čte to Ginsberg, a vy tam prostě slyšíte rytmus, i když ho třeba není jako možné popsat s pomocí básnických prostředků nebo metaliterárních prostředků, ale zároveň on používá i jiné básnické prostředky, jako třeba anafory, k tomu se ještě vrátíme. Už nebudu vysvětlovat, co je anafora, protože to máte vědět z našich videí. Jinak ještě mluvil jsem o tom rytmu, abych to nějak specifikoval. Nevím, jak to říct česky. Ginsberg o tom mluvil jako o spontaneous bap prozody. Takže asi zkrátka spontánní bapová prozodie. Jak to popsat? V první řadě ta báseň je spíš než ke čtení tichému určená k performanci. Tato báseň by se měla číst hlavně na hlas.
aby vyzněla ta rytmická složka. A co myslí tím spontánní bopovou prozodí? Bop, bebop, byl vlastně směr jazzu, který se myslím vyvinul někdy ve 40. letech. Tenkrát ještě to bylo především spojené se saxofonistou Charliem Parkerem, ale v době, kdy o kterém mluvíme my, tak to už bebop. Samozřejmě Parker ještě hrál, ale máme ho spojený spíš s autory jako je Miles Davis nebo John Coltrane. Opět v rámci samostudia si můžete pustit něco od Davise nebo od Coltrane z téhle doby, abyste viděli, co byl bebop. Ale v podstatě to byl druh jazzu, který celkem ignoroval jako melodii, ale šlo mu především o rytmus, který byl hodně divoký. Ty písničky jsou většinou strašně rychlé. A druhá věc byla, že byl hodně postavený na improvizaci. No, zase ta bebopová sola improvizovaná od Parkera nebo od Davise nebo od Coltrane, to je i pro profesionální jazzmeny výzva. No, to po nich přehrát. Tak. A právě kvílení funguje podobně. Zaprvé, už jsem zmiňoval několikrát, je tam ta rytmická složka silná, stejně jako v bebopu. A zároveň je tam to slovo spontánní. Jo, protože spontánnost je hodně spojená s improvizací. A stejně jako ty bebopoví muzikanti měli vlastně ty skladby postavené především na improvizaci, tak i kvílení vzniklo z velké části improvizovaně. Ale opět to není tak, že by to byla vyloženě improvizovaná poezie, že by si sedl, napsal to a bylo hotovo. No, ten Ginsberg si sedl, psal to velice spontánně, bez nějakého velkého přemýšlení, ale pak to po sobě upravoval. No. Takže to není vyloženě jakoby improvizace, kterou jo, tu čistou improvizaci můžeme, samozřejmě s tím se setkáme, buď v improvizované poezii současné, což většinou nemá vůbec žádnou uměleckou úroveň, že? A nebo v jazzu, v živých koncertech, tam zkrátka ty muzikanti si to vymýšlejí na pódiu. No. A opět, už jsem to zmiňoval, myslím o Kerouaka, i ta jazzová improvizace, jako to není tak, že by prostě jenom hráli, co je napadne. Jo, ta jazzová improvizace má dost jako striktní pravidla, co můžete a co nemůžete udělat. Takže to též platí o kvílení. Takže tohle k formální stránce. Ještě vlastně můžeme říct, že kvílení je rozdělené do tří oddílů. K tomu se potom vrátíme. Taky uvidíte v tom, až budete číst ten překlad, nebo samozřejmě radši si přečtěte originál, jestli umíte anglicky, to zvlášť u kvílení, je to důležité. Ale překlad je dobrý, je od Jana Zábrany, což je jeden z mých oblíbených českých spisovatelů 20. století. Už jsem o něm taky mluvil někdy určitě. A takže až to budete číst, tak uvidíte, že ta báseň je dedikovaná Karlu Salomonovi. A tohle je dost důležitá postava, protože Karl Salomon se v té básni hodně objevuje. To je docela zajímavý příběh, protože oni se spolu potkali v Blázenci, Ginsberg se Salomonem. Na to je potom hodně odkazů v samotné básni. A vlastně Ginsberg se dostal do Blázence, já nevím přesně, jak to bylo. Oni ho chytli, když vlastně převážel s nějakým kamarádem kradené zboží. A zároveň ještě tuším, že se ho pokoušeli vyléčit z homosexuality. Jako Amerika 50. let, no. Ale ten Karl Salomon byl taky vlastně umělec, spisovatel, performer a on se vlastně do toho Blázence přihlásil dobrovolně. Že to mělo být z jeho pohledu jako dadaistické gesto, kterým jako vyjadřoval tu prohru nějakého jednotlivého člověka v boji se společností. No, takže až potom tam budete číst ty verše, jako že se dobrovolně hlásili k lobotomii, tak tím odkazuje na tenhle akt Salomonův. A s tímhle ještě souvisí další věc, totiž, že my nemáme šanci tu báseň pochopit. Protože Ginsberg ji původně nezamýšlel publikovat, on si jenom připravil na, vlastně na básnické čtení pro své kamarády. A on tam odkazuje na spousty situací, které ti jeho posluchači znali, ale my dneska je buď neznáme, nebo aby jsme tomu rozuměli, tak si musíme číst jako různé monografie nebo životopisy Ginsbergovi a Kerouakovi a tak podobně. Jo? Takže v mnoha ohledech se ani jako nesnažte chápat tu báseň, protože to v mnoha ohledech ani nejde pochopit. Já vám potom ukážu trošku při rozboru, jak to funguje. A další věc, ještě trošku formální, jo? Vlastně jediná obsahová složka, na kterou my se můžeme zaměřit, která jako není ukrytá jenom v životním příběhu autora a jeho kamarádů, tak je ta, že se tam vlastně střídají, neustále se tam střídají dvě polohy. Jedna je přízemní, jako hodně vulgární a tragická, řekl bych, kde se vlastně ukazují ty problémy té generace, Beat Generation, a tak vlastně tíha existence na tomhle světě, jo, který jim prostě nepřeje. No a pak je tam druhá poloha, a ta je naprosto kontrastní, jakože duchovní nebo spirituální. Jo. Nebo ještě lepší slovo by asi bylo meditativní, vzhledem k tomu, jak on tam s tím pracuje. Jo, ale tady nejde o náboženství.
On vlastně kombinuje všechny možné způsoby, jak my můžeme dosáhnout nějakého spirituálna, nebo nějaké meditace. Takže on si vlastně zahrává s buddhismem, s křesťanstvím, s židovstvím, částečně s islámem, ale taky s drogami, že? Protože zase nemůžeš použít ty svoje podprahové záběry. Drogy jsou špatné, ale drogy občas dokáží navodit vlastně stavy, které hodně odpovídají třeba těm vlastně meditacím křesťanských mystiků. Tady si můžeme ještě podívat na to, jak to funguje u těch různých náboženství. Že on třeba z buddhismu si bere tu premisi buddhismu, že vlastně touha je zdrojem veškeré lidské bolesti. No, tím on kritizuje ten materialismus americký a snaží se nějak promovat, je strašné slovo, ale už jsem to řekl, tu spirituální stránku života. No. Samozřejmě používá psychologii, používá židovství, tam mluví o kabale. Jo, kabala je vlastně kniha na židovské mystiky. A stejně tak mluví o svatém Janu od kříže. Jo, svatý Jan od kříže byl křesťanský, katolický světec, který právě byl to i básník. A on opět vlastně používal ke své tvorbě jako kontemplaci, jako mlčenlivou meditaci, ve které se snažil nějak dosáhnout kontaktu s nadpřirozenem. No a pak je tam samozřejmě důležitá strašně v křesťanství postava Ježíše Krista. A opět on to nebere z náboženského hlediska. Jo? On používá Krista, nebo Ginsberg používá Krista opět jenom jako nástroj k vyjádření jednak toho, že zkrátka Ježíš vlastně byl v mnoha ohledech obdoba býtníků. On se vlastně postavil proti tomu dobovému establishmentu a on vystupoval proti konzumu. Jo? Znáte všichni z Bible, že máte prodat veškerý majetek a dát ho chudým a tyhle další věci. A nebo třeba úplně explicitně se tohle objevuje v Bibli v té scéně v chrámu, že? Kdy Kristus z toho chrámu vyžene ty obchodníky a směnárníky a tak podobně. No, takže Kristus je důležitý, ale zároveň tohle není náboženská poezie, opakuju. No, protože on staví Krista na úplně stejnou úroveň jako židovské mystiky nebo jako buddhismus. Nebo i islám. Jo, a tohle je vlastně všechno, co my můžeme říct k formálně obsahové stránce kvílení. Někdo by mohl argumentovat, že to je psané formou litanie. No, proč ne? Dá se to v tom najít. Ale pojďme se teďka přečíst pár veršů z kvílení a na nich si ukázat, jak to funguje. Já se omlouvám, já nemám knížku, takže to budu muset číst z telefonu, takže umělecký dojem bude mizerný. A další problém ještě je, že já fakt neumím recitovat. A tahle báseň si vážně vyžaduje někoho, kdo umí recitovat. Takže se omlouvám, potom si to pusťte na YouTube. Je to tam česky a anglicky. Viděl jsem nejlepší hlavy své generace, zničené šílenstvím, hystericky obnažené a ohladu. Jako jak začít báseň než takhle. To je naprosto geniální začátek. Opět už jsem o tom určitě někdy mluvil. Většina těch slavných děl má nějaký hodně signifikantní úvod. Ať už to byl u Kamiho v Sisyfovi, že zásadní otázka, kterou by se měla zabývat filozofie, je sebevražda. Nebo jak jsou to ty dva rody stejně vážené v Romeovi a Julii. Každý to známe. Ale zároveň vy tím můžete ještě jako zdůraznit ten efekt toho začátku. Teď mě napadá třeba začátek Richarda III., historického dramaturga Shakespearea. Že kdy vstoupí na scénu ten Richard a začne Now is the winter of our discontent made glorious summer by the son of York. On začne now, teď. Jo, to je úplně skvělý způsob, jak nakopnout, jak odstartovat tu báseň. A tohle přesně dělá Ginsberg. Jo, v tom českém příkladu zase tak nevyzní, ale v originále. I saw the best minds of my generation destroyed by madness. No, starving, hallucinating naked. Nebo jak to přesně je. Jo, ale I saw, viděl jsem. Jo, a hnedka první dvě slova úplně přesně nastaví náladu té básně. On tam ten lirický subjekt, jo, to je, řekněme ten, kdo mluví v básně, tomu říkáme lirický subjekt, tak on sebe staví do role svědka. A co viděl? I saw the best minds of my generation. Viděl jsem nejlepší mozky své generace, takže je to důležitý svědek, který vidí nejlepší mozky své generace. Ale co o nich dál říká? Destroyed by madness, starving hysterical naked. Takže zničené šílenstvím, hladovějící, historické a nahé. Takže my vidíme od prvního verše, že to svědectví se má týkat vlastně toho nejlepšího, co nám ta generace nabídla, ale zároveň hnedka v prvním verši dává najevo, co se s tou generací stalo. Zničilo ji šílenství. Mimochodem ještě k formální stránce jsem měl zmínit, že tam není jediná tečka v té básni. Jo? Je to celé jedno dlouhé souvětí. A vůbec se syntaxí se zahrává Ginsberg, protože už tady v tom prvním verši to starving hysterical naked,
Hladovějící, hysterický a nahý. Není oddělená ani čárkou. Můžeme se domnívat, proč. Někdo říká, že se tím snažil vyvolat takové to zmatené mluvení těch šílenců v těch blázencích, ale to je jenom jedna z možných interpretací. A hnedka druhý verš. Takže viděl jsem nejlepší hlavy své generace, zničené šílenstvím, historicky obnažené a ohladu. Vlekoucí se za svítáním černošskými ulicemi a vstekle schánějící dávku drogy. Hipstery s andělskými hlavami, celé žhavé po prastarém nebeském kontaktu. A tak podobně. Jo, takže tady máte ty dvě roviny. Začínáme tou první, povrchní, která ukazuje ty hrůzy, které se dělí jejich generaci. To je beat generation samozřejmě. Jo, takže který za svítání se táhli černošskými ulicemi. Jo, překladatel Zábrana už byl osvícený, v originále je Negro Street, ale to je jedno. Jo, a scháněli dávku drogy, takže opět ten vlastně vulgární popis toho života té vlastně spodiny společenské. Ale teďka nám do toho hnedka vstoupí ta spirituální rovina. Jo? Takže celé žhavé po prastarém nebeském kontaktu a hipstery s andělskými hlavami. No. Takže tady najednou vidíme ty hipstery. Mimochodem hipster tenkrát neznamenalo to, co znamená dneska. Ono to jako původně znamenalo, co to má znamenat dneska, ale neznamená to dneska. Jo, nějaký lidi, kteří se vzbouří proti společnosti a dělají si věci po svém. Mimochodem hipstery s andělskými hlavami, asi nejznámější monografie o Jackovi Kerouacovi se jmenuje Hipster s andělskou hlavou. Takže anděl té monografie očividně si vypůjčuje z Ginsberga. No. Anděl té monografie. Anděl jsem řekl? Aha. Takže autor té monografie očividně si ten název vypůjčil z Kvílení. Jo, takže tady už to můžu přeskočit. Ale další zajímavý verš. Mimochodem ještě jsem zmínil ty anafory. Každý řádek vám začíná kteří. Jo? Takže celý první oddíl Kvílení, skoro každý řádek teda začíná slovem kteří. V angličtině to je důsledně who, ale čeština my máme skloňování, takže občas tam je které nebo kterým. Takže dál, kteří odhalili mozky nebesům pod nadzemní dráhou a spatřili mohamedánské anděly. Jo? Takže kteří odhalili mozky nebesům. Taky strašně zajímavý verš, protože tady se nemůžeme zlobit na Zábranu, to je nepřeložitelné. Protože v originále je who bared their brains to heaven under the L. Takže under the L, on to přeložil Zábrané jako pod nadzemní dráhou. To je pravda, protože L, nebo DL, se používalo v Americe jako zkrátka pro electrical train, nebo electric train, zkrátka pro nadzemku. Jo, tam, kde metro vyplouvá na povrch. A dává smysl, že ti beats, ty beat generation, ano, stály pod tu nadzemkou, že, jakoby pod mostem a odhalovali své mysli nebesům. Ale zároveň L v hebrejštině původní je vlastně morfém, který se používá k vytvoření všech slov, které nějak obsahují Boha. No. Takže oni stáli jednak pod nadzemkou, ale jednak i pod tím Bohem. Pod Bohem těch tří tradičních náboženství. Že islámu, křesťanství a židovství. A tohle zkrátka nejde přeložit. No. Takže, a mimochodem tohle tam je úmyslně. To L, to hebrejské L pro Boha. Protože vlastně tuším, že na konci prvního zpěvu, nebo prvního oddílu Kvílení, tam píše Ginsberg, odtroubili zaujetí nahé americké mysli pro lásku do Eli Eli Lama Lama Sabachthani saxofonového výkřiku. Jo, Eli Eli Lama Lama Sabachthani je opět hebrejsky, nebo to je aramejsky, můj bože, proč jsi mě opustil? Jo, to Eli Eli, tam vidíte to I, značí vlastně přivlastňovací zájmeno. To je jedno. Jo? Ale takže samozřejmě slova Krista na kříži, a taky je to tuším ještě v žalmech starozákonních. Jo, takže ten L, jako původní hebrejský výraz pro Boha, tam je na schvál. Jo? Takže třeba ta nadzemka lomeno Bůh, to je něco, co my nemůžeme přeložit. A to je opět důvod, proč říkám, že jako je fakt potřeba si tuhle básení přečíst v originále, protože v té češtině přece jenom nevyzní ani ta rytmická složka. Jo, tak už to začíná být zase dlouhé, vidím, takže už to budu hrnout k závěru. A o téhle básně bych mohl mluvit jako desítky minut, takže zkusím jenom vybrat ještě jeden verš a potom v rychlosti projet osud té básně, protože ona se dostala k soudu. Ještě co jsem chtěl zmínit, je verš vlastně z druhé stránky, kde Ginsberg píše
Pili terpentín v rajské uličce. Smrt, nebo noc co noc, očistcovali svá torza pomocí snů, pomocí drog, pomocí bdělých nočních můr, alkoholu, ocasu a tak dále. Tady to je zajímavé opět, co se týče formálního aspektu, protože on použije to slovo očistcovali svá těla. Jo, ne očistovali, ale očistcovali. V originále purgatorit. Jo, to je zase odkaz na očistec z křesťanské mytologie. Jo, samozřejmě to známe především z Dantovy komedie. Jo, co oni dělali? Očistcovali své těla pomocí drog, alkoholu a ocasu. Jo, protože co dělají duše v očistci? Oni vlastně neustále sebe sami trestají, aby se mohli dostat k Bohu. Jo, opět Ginsberg to nemyslí jako k tomu křesťanskému jednomu bohu, ale on to jenom bere tak, že oni si dělají tyhle věci, prochází tím očistcem, proto aby dosáhli nějaké té spirituální roviny. Jo. A můžou jim k tomu složit drogy, nebo meditace, nebo anální sex, cokoliv. Tolik teda asi jenom k úvodu. Ještě bychom mohli mluvit o tom, že vždycky každý ten oddíl má jedno hlavní téma, nebo nějaký formální prostředek. V prvním oddíle to je ta anafora kteří. Ve druhém oddíle je to ten pohanský bůh Moloch. Ve třetím oddíle refrém sem stylu v Rockwellu. Mimochodem Rockwell byl ten blázinec, kde byl Ginsberg zavřený se Salomonem. Ale ještě jsem chtěl říct jednu věc. Ta báseň samozřejmě se dostala k soudu. Ne přímo Ginsberg, ale vydavatel, jo, Ferlinghetti, který tu knížku vydal, tak on byl vlastně žalovaný za publikaci obscénní literatury. A tohle je strašně zajímavé, protože to byl vlastně zlom i v americké historii, tenhle soudní proces, protože poskytl precedens vlastně k boji proti cenzuře, proti té mravokárné cenzuře. A z roku 2010 je film docela pěkný, s příšernými animacemi, ale zbytek toho filmu je skvělý. A ten se hodně soustředí právě na ten soudní proces. Fakt tenhle film doporučuju, protože já chápu, proč ty moralisti té době měli s tou knížkou problém. No. Přečtu krátký úryvek z páté stránky Kvílení. Opět začínáme kteří, to je ta anafora, ten refrém. Kteří kvíleli na kolenou v podzemce a které odvlekli ze střechy, mávající genitáliemi a rukopisy, kteří se nechali mrdat do prdele od svatouškovských motocyklistů a vřeštili radostí, kteří kouřili ocasy a nechali si je kouřit od těch lidských serafínů, námořníků, něžnosti atlantické a karibské lásky, kteří se ráno i večer pářili v růžových zahradách a na trávnicích veřejných parků a hřbitovů a štědře utrušovali semeno každému, kdo přišel. A tak dál. Jo, takže vidíte, tohle je vlastně šokující do jisté míry i v dnešní době. A zvlášť šokující to je ve chvíli, kdy vy si tohle čtete v rámci hodin literatury na střední škole, kde vám pravděpodobně ještě možná ani nebylo 18. A takže vlastně ta obžaloba proti kvílení argumentovala dvěma věcmi. Za prvé, že ta báseň je nepochopitelná, tudíž nemá básnickou hodnotu. A za druhé, že je sprostá, očividně. A teďka já nevím, jestli to bylo jenom v tom filmu, nebo jestli se to tak vážně stalo, ale ten zástupce Ferlinghettiho, když po něm chtěl ten žalobce, aby mu vysvětlil, co třeba znamenají ta slova o těch hipsterech s andělskou hlavou, tak on mu na to odpověděl. Sir, you can't translate poetry into prose. That's why it's called poetry. Takže tady on mu řekl, pane, vy nemůžete přeložit poezii do prózy. Proto tomu říkáme poezie. Jo. A tohle jako vždycky můžete použít jako argument proti lidem, kteří říkají, že básničky nemá cenu číst, protože jsou to samé nesmysly. To je jako to, že to nechápete jenom tím normálním prozaickým myšlením, neznamená, že to nemá hodnotu. Takže to je, tímhle odbyl je vlastně ten argument, že to je nepochopitelné ta knížka, i když je pravda, že to nejde pochopit v mnoha ohledech. Ale zároveň ten soudce potom v té závěrečné řeči vysvětlil, že ačkoliv ta slova, která jsou tam používaná, jsou očividně sprostá, obscénní a v určitých kruzích společnosti bychom je neměli používat, tak pro toho Ginsberga, který byl součástí části té společnosti, která prostě nebyla ta vysoká společnost, která byla vlastně bohéma, kteří žili na hranici k zákona, tak pro ně tohle byl způsob mluvy, který oni fakt používali. A kdyby Ginsberg použil jiná slova, no, použil eufemizmy, tak by tím zradil básnické řemeslo, protože by tu skutečnost nevystihnul adekvátně. Takže Ferlinghetti jakožto vydavatel Kvílení nakonec byl té obžaloby zbavený a tohle byl zásadní krok v boji za svobodu slova a v boji proti cenzuře. Takže, jak říkám, o Kvílení bychom mohli mluvit ještě dlouho. Vlastně jsem přečetl jenom asi 5-6 veršů z těch nějakých 20-15 stránek, ale tady už to asi zapíchneme. No. Zase, když tak se k tomu můžeme vrátit v nějakém podcastu nebo tak. A příště se podíváme na Miltona a ztracený ráj.
Jo, udělám jedno takovéto video kratší pro potřeby středoškoláků a potom uděláme i nějaké podcasty zase, protože to je dlouhé a důležité dílo. A jinak samozřejmě, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte. A nově nás taky můžete podpořit na Patreonu. Je to super, už tam máme několik patronů, že bychom je mohli spočítat na prstech jedné hodně zmutované ruky. Takže děkujeme za podporu. A to je tak všechno, takže čau.